Zdarec lidi, tak vítejte u dalšího videa. Opět na skalní vyhlídce mé nové oblíbené lokalitě. Já jsem sem teď došlapal, měřil jsem to z baráku 20 minut. I s brutálně těžkým batohem plným nesmyslů, který jsem přerval v podstatě skoro schválně. Jo, takže kousíček, pohodička. Já si trošku odložím to, co můžu, co se dá, a dám si cígo, každopádně. Přátelé, dneska bych vás rád pozval asi tak, no, k historicky prvnímu unboxingu na mém kanále. Přišly mi nějaký krámy z Číny, tak se na to pojďme společně podívat a řekneme si první dojmy. Já si tady na to vytáhnu svůj kuchyňský nožík. Tak. Takže balíček číslo 1. Ano. Žádný bonus nám k tomu Číňan nedal. Nevadí. Takže turniket, přátelé. Made in China, tak to je jasný, to jsme čekali. Ale docela dobrý pytlík, ten cením, ten se bude hodit. Uvidíme, jestli bude užitečnější než ten turniket. Dokonce je tady k němu i návod. V angličtině specifikace. Tak, moment. Pojďme se na to podívat. Takovýhle krásný návod k tomu dostanete. Pak samozřejmě budu říkat i ceny, jo. Šířka, jo, specifikace 38×750 mm, takže šířka 38, tolerance plus minus 2, délka 750, tolerance plus minus 10. Takže rub buckle, rod, fixed buckle, adhesive tape a fixed slot, jak já nesnáším tu angličtinu. Jo, pak je tady nějaký návod, jak si to máte dávat na ruku sami sobě, čili jak si operovat jednou rukou, jak si operovat obou ruč a tak dále. Jo, využití těch různých spon, skladování a tak dále. Takže to si můžeme pak prostudovat někdy v klidu a pojďme se mrknout na ten samotný turniket. No, hele, jakože cvičná záležitost. Uvidíme. Dostanu to vůbec na nohu? Ale jo, dostanu. Na nohu to dostanu i přes kalhoty. Vratidlo je teda samozřejmě plastový, to vám můžu takhle ukázat, jo. Plast. Ačkoliv tam psali v tom popisku, že by mělo být hliníkový. OK. Ty přesky vypadají poměrně bytelně, že by mohly i něco vydržet. Tahle ta nevím, sucháče, ale takový standard bych řekl, jo. No, určitě je to lepší než nic. Pro někoho, kdo by si to kupoval jako první ket, tak jako dobrý, nebo takhle, jako cvičná věc, asi super. Uvidíme, co vydrží všechno ten sucháč, se urve, neurve. Takže první dojmy za mě asi v pohodě. Mě se nezajímalo, jestli by se dal nosit tady v téhle sumce, ale dost silně o tom pochybuju. No hele, možná jo. Možná, že aj jo. Tak uvidíme. A že turniket relativně to jde. No a jako další, a na to jsem hodně zvědavej. Jinak turniket byl asi tuším kolem 80 korun, nějaká takováhle úplně
směšná částka. Tohle si nechci úplně pořezat, protože vevnitř jsou i látkové věci. Tak. No. A tady mě přišel takovejhle miniaturní multitool. A ten se mi už teď podle velikosti líbí, tak uvidíme, co zvládne. Zavírací zipový sáček, super, to zase cením, i když dole s dírou. Ale není problém přelepit, že? A tady mě přišel takovejhle krásnej, ještě v dalším igelitu, Almighty Eagle, tak to se mi hodně líbí. Takovejhle krásnej, maličkatý multitoolek. Jde teda krásně stuha, to musím říct. Kleštičky, jo, štipačky. Co tady máme dál? Nožík. Ty vole, ostré jak svině. Bez teda nějaký pojistky, to tam není. Tady je malý křížový šroubováček, no tak to je úplně pecka. Pak tady máme otvíráček malinký na flašky. Nahoře s nějakým minidlátkem, taková ta klasická Victorinoxová záležitost. Tohle se teda na internetu prezentuje jako pilka a ono to je, člověče, docela ostrý. Hele, sláně zkusíme, když ho zavřu. Jen tak ze srandy, jo. Je jako pakárna hrozná, s tím samozřejmě něco řezat. Ale do dřeva to docela jde. Takže to je jedna strana. Fakt jde stuha ten multitool, to se mi líbí. A na druhé straně máme poměrně dost hrubý pilník. O, jaký fajn. Zakončený takovou špičkou, takže nějaká manikúra asi dobrý. Na druhé straně taková jemnější. Nevím, jestli to bylo vidět, ta druhá strana, ale já mám třeba na prstu jedno takové místo, který si už leta musím brousit a tímhle to jde. Takže dobrý. Pak tady máme teda, ty vole, to ani nevytáhnu. No tak pojď. Jasně. Jo, na druhé straně byl křížák. Nevím, jestli se to zaostří. Asi ne. Tady je malý plochý šroubovák. Docela tlustý, ale proč ne? Hned vedle něj, a tohle je výborná věc. Znáte taky z Victorinoxu. Ta malá čepelka na šití. V podstatě šídlo. A na druhé straně je zase nějaký takový jako rádoby dlátko, anebo spíš větší plochý šroubovák. Ale na to, že to je Čína a místama je to trošku vorezlý, dobrý, s tím se asi počítá. Cena, jestli 110 korun nebo něco takového. Ale to maličký, opravdu jak dláň, prostě prakticky tohle velikost S, ještě měli M a L. Já jsem chtěl takhle malej a to z toho důvodu, aby se vlez třeba do zásobníkové sumky na pistolový zásobník a to se krásně vleze, je to relativně lehký. A hodně teda mě překvapilo, jakým způsobem je to jako fakt fortelný, bytelný. Líbí se mi, že celé to sestavení není na nejty, ale na imbusové šrouby. Nevím, jestli to tam uvidíte. Sad, jo. No. Takže s multitoolem jsem poměrně spokojen. Zkusíme zase sílu těch kleští. No, hele, jako ty kráso. Jo. To nevypadá vůbec zlé, jako. Z toho mám o dost lepší pocit než z toho ketu, musím říct. To se mi hodně líbí. To mi udělali fakt soudruzi v Číně jako radost. No a poslední věc, ta je taková úsměvná, ale chtěl jsem ty bezprstový nějaký taktický rukavice, takže samozřejmě to s 511 značkou, kterou znáte z našich shopů, nemá vůbec nic společného, protože ty rukavice stály asi 60 korun. Nicméně to zpracování je poměrně děsivý.
Jo, lezou z toho nítě, to bude chtít prostě doma ostřihat. Ale já jsem chtěl lehonký rukavice, bezprstový, který budu používat v práci na takovou činnost, že abych si nevojebal prostě ruce od hran, zbraní a podobně. Hele, tak tohle je vtipný. Tady jakýhle kousek prostě sucháče, jak je to úplně neořezaný, ne? Ale tohle, jestli se mi podaří zabrat, jo. Víte tady tohleto, tu hranu, to je opravdu dodělej si doma sám. Jo, jakože, hele, že přijedu na akci, nandám si tyhle rukavice a prostě budu v nich nějakým způsobem fungovat. Asi proč ne. Prostě jsem chtěl mít volný kvůli páskování do zásobníků, ale prostě dlaně a celkově hrabiček v bordelu. Hele, za ty prachy, samozřejmě ten nápis 5.11 tady je jako směšnej, ale rukavice vypadají funkčně, velikostně dobrý, trošku táhnou, jako jo, že to nutí toho člověka mít ty prsty jako takhle, ale říkám, na nějakou takovou tu jemnější činnost, anebo naopak odjebat je v práci za ty prachy, proč ne. Celý ten balíček stál 320 korun, takže já jsem docela spokojený s výsledkem. Samozřejmě to bude chtít asi trošku, no uvidíme, co to vydrží. Takže tohle byl první unboxing a já se jdu vrhnout na to, co mám dneska v plánu. Chtěl bych tady na tom místě ještě něco postavit. Tak já si jdu sundat ty rukavice, pokud se mi to podaří bez toho, bych je rozerval. A evidentně asi podaří. Tak dobrý. A tímto se s vámi pro dnešek loučím.